Než nám asi či zjistí, co se tam opravdu stalo, jestli je tam pro nás bezpečno, takže vyčkáme zvedem tu zvalem. Tam mohlo to tam, mohlo to tam, mohlo to tam, mohlo to tam, jo, jsem tam lidí, jděte ven, jděte ven. Jste pohodně, jestli můžete, jděte ven, jestli můžete, jděte ven. Pořadatelé vymysleli nebo nahráli situaci, kdy ve zdejších prostorách suterénních probíhala nepovolená technoparty a při pokusu udělat nějaké pyrotechnické efekty došlo k výbuchu té pyrotechniky a došlo tak ke zranění nebo zasažení 57 osob, které zde byly. Ty osoby byly namaskovány, připraveny a samozřejmě ta situace byla simulována se snahou o reálné přiblížení, to znamená, že ty nejbližší tomu výbuchu byli zemřeli na místě, někteří později, další byli více či méně zraněni, do toho byli i někteří málo zranění nebo nezranění, kteří byli psychicky třeba velice rozrušeni. No, tak do této situace jsme vstupovali my jako zdravotnická záchranná služba a dominantou tohoto zaměstnání byl věnovat se nácviku těch zdravotnických činností, které je třeba za této mimořádné situace učinit. To znamená třídění a hlavně pak diagnostika, ošetřování, prostě poskytování té přednemocniční neodkladné péče. Nesoustředili jsme se tentokrát tolik na organizaci spolupráce třeba s policií, hasičským záchranným sborům, i když samozřejmě jsme s nimi spolupracovali, ale dominantou tohoto zaměstnání bylo procvičit tyhle ty odborné zdravotnické činnosti za stížených podmínek, to znamená za tmy a za situace mimořádné události. Thank you.
Dobrý, potom Fabriánovi taky ne. Dobrý, jdeme s tím ven, jo?